Že čau lidi, dneska vás vítám u nového videjka. Je to videjko, no nevím, po hodně dlouhé době. Pak jsem vydal, to byly záznamy stavy. Zahrám si klasický emergency handbook. Nevím, na asi nějakým českým serveru. Má kriminalitu. Já nemůžu říkat cíle, kdyby jsem mohl, tak vám to vystřihnu. A to čekání. Já mám Xbox, z důvodu nemůžu si dělat obrazovku, kdyby jsem mohl. Všechno prostě. Vše. Být vám to skipnu. Co čas videa. No, mně to bude nějaký čas a musím najít server. Doufám, že vás to nevadí, že máte celou obrazovku. Podle mě baví už to skipovat. Prosím, admina. Slovenský LP jenom. To je první, který vidím. Slovenské LP. To je hustý. Bratislava. Prosím, dejte mi odběr, protože chci dát, musím dát 100 odběratelů. 100. Budu moc rád. Jestli mají to odpověď, já většinou odpovídám. No pokud mě ty otázky neserou, tak na ně odpovím. Se odpoví. Můžu napsat, co se Skype, no. Musí to i chodí Češi. Jestli chcete, tak potom můžeme udělat ještě videjko s někým jiným, s klukama a tak. Co ono? To adminský auto mě pěkně savech do videjka. Jdu to hlad.
Když tak. Dejte like, pokud chcete. Václavam. A potom na jakýkoliv show dejte, že se chci mě přidat do friendu a já si vás přidám. To nevadí. Klidně. Napište, jakou hru se má zahrát, nebo tak. Chtěl jsem si zahrát a má takový videjko, poslouchat to nebude dlouhý, samozřejmě video. Ještě dneska jednou natočím. Delší, možná to budou ty kluci, nějaký moje kamarádi. Jestli chcete, jak si mě přidejte na Discord, taky napište do komentů. Jakýkoliv, mě to nebude vadit. Vám na něk odpovíte, prostě, že jste blbý, ne. Prostě ne. Já jsem na to sekl. Nebojte se to tam napsat, já vám vždycky odpovím. Vždycky. Když říkám vždycky, tak skoro vždycky. Nikdy vám na to nemusím odpovědět. Musíte napsat víc, ale pokud vám na to neodpovím do 2 dnů. Takže. Potom samozřejmě můžeme vybrat hry. Samozřejmě může být ve videjku. Dám si ho, co vy chcete. To by bylo zatím vše. Tak zatím. Čau.